Jako vydavatel jsem se už dlouho snažil najít titul, který by nějakým přehledným způsobem zmapoval ekologické chování tak, aby mohl být návodem pro každého. Takový titul jsem nedávno objevil ve francouzském nakladatelství Archipel a nechal jsem ho přeložit do češtiny. Ten titul obsahuje 365 tipů pro každodenní ekologický život. Pro české vydání jsme jej výrazně aktualizovali, protože v něm bylo spousta příkladů, které vycházely z francouzských podmínek a my jsme ty příklady předělali pro české prostředí. Myslím, že je to knížka velmi vhodná pro děti a mládež, ale protože ekologická výchova pro nás dospělé tady vlastně neexistovala, tak jsme vlastně všichni tak trošku dětmi v oboru ekologie, takže si myslím, že je to knížka úplně pro každého. Ona sice má 365 rad, to znamená na každý den jednu, ale není to tak, že by to byl kalendář, ta knížka má své kapitoly, je uspořádaná podle toho, jakému oboru lidské činnosti se věnuje, ať už je to topení, spotřeba vody, cestování, ochrana živočišných druhů, význam lesů, papírenský průmysl a podobně. Ty rady jsou velmi jednoduché, mohou se na první pohled zdát banální, ale nakonec si v tom každý najde nějakou drobnost, kterou velmi jednoduše může ve svém životě zlepšit. A většinou to má i tu výhodu, že tím nejen ušetří naše životní prostředí, ale navíc tím i ušetří vlastní peněženku. Má také ta knížka řadu obrázků a nám se podařilo ji ve velkém množství nabídnout českým školám. Přestože se považuji za člověka, který životní prostředí chrání a který o tom dost ví, našel jsem i já v té knížce řadu podnětů. Od té doby, co jsem ji četl, už při holení nenechávám pouštěnou vodu, ale napustím ji do umyvadla. Tisknu z druhé strany už potištěného papíru, pokud se nejedná o nějaké oficiální dokumenty. Také jsem zjistil, že laserovou tiskárnu se vyplatí vypínat, pokud ji nebudeme zapínat během příští hodiny. Neustále vypínám počítač a dokonce podle toho, co ta knížka říká, vypínám motor auta, když to vypadá, že v koloně budu stát déle než 30 vteřin. Samozřejmě v té knížce není všechno rozvedené až do vědeckých podrobností, některé věci mohou mít více výkladů, ale její přednost je právě v té jednoduchosti, takže je přístupná pro každého.